No a? Výsledky měli. Dokázali dokonce vyhnat démona z hlavy. Jo, démona z hlavy, dlátem. Tady doktor Exitus, jo, jeho oblíbená metoda. Mimochodem, Exitus, volně z latiny přeloženo, znamená smrt. To bych chtěl vidět, jestli to ten operovaný přežil. No, nepřežil. No? Ale démona z hlavy vyhnali. Jasně, jo. No a kdo to byl na těch pohyblivých obrázcích? Myslíte tamhle? No tak to byste měl vědět, otče vlasti. To byla vaše čtvrtá žena, Eliška Pomořanská. Tohle tintítko? Eliška lámala meče. To byla ženská. No tak dobře, dobře, dobře. Ale pokud dobře vím, vy jste byl ženat celkem čtyřikrát. Je to tak? Ano. První byla Blanka z Valoa. To byla kočka. Říkáte kočka? Mm-hmm. Tak jsem s ní. Kočka to byla, ale uměla jenom francouzsky a německy. No a česky jí to moc nešlo. Když zemřela, oženil se Karel IV. S Anou Falckou. Ta mu přinesla jako věno kus Polska, ale jednou spadla z koně a zlomila si vaz. A tak se Karel ženil po třetí. S Anou Svidnickou měl syna Václava, to jednou bude český král. Karel ho miloval a rozmazloval. Anna taky brzy zemřela, a tak se Karel oženil znovu, tentokrát už naposledy, s Eliškou neboli Alžbětou Pomořanskou. A to byla ženská. Eliško, zlatíčko, já bych zajel na víkend na Karlštejn, co říkáš? A já tady budu s dětskama sama? Zygmunde, ty liško ryšavá, co tady lítáš? Co z toho děcka bude? Proč nás nevezmeš taky? My budeme zase tady tvrdnout v Praze. Vždyť víš, že to nejde. Budeme tam řešit státnické problémy, Eliško. To znám. Víno, kamarádi. Ty si myslíš, že ti to věřím, ty tvé bohátky? Ale opravdu, kočičko. Budu tam prodlévat na modlitbách po boku pana arcibiskupa Arnošta z Pardubic. To bych chtěla vidět. Lov? Srandičky? Večírky do rána? Tak na Karlštejn asi nejedu. Taková Eliška nebyla. Co tím jako myslíte, že nebyla energická? No, byla, ale to nemůžete říct takhle naplno, rozumíte? Ha? Jo tak, já už vám asi rozumím. Vám hodně záleželo na tom, co se říká o vás a o vaší rodině, že jo? Já jsem dokonce slyšel, že jste velice pečlivě kontroloval, co se o vás píše, jo? A když se vám to třeba nelíbilo, tak jste si to napsal sám. Ne. Já jsem na tom měl lidi. Třeba Přibíka z Radenína, řečeného Pulkavu. Ten psal i můj životopis. Hm? No jo, Pulkava. Tak co, Přibíku? Jak to jde s kronikou? Kájo, kašli na něj. Tohle je stará struktura. Než ten něco napíše, tak budou dějiny v čudu. Oslovuj mne milosti. Prosím tě, Karlušo. Chceš být in a cool? Tak si tady nehraj na panovníka. Tohle je nástroj, se kterým z tebe uděláme největší postavu dějin. Kladívko? Čekal bych meč. Meč je na nic. Kladívko je bomba. Schválně. Na co se u panovníků nejvíc vzpomíná? Na bitvy. No to taky, ale hlavně na to, co všechno založili. Takže z tebe bude, Karlíku, zakladatel. To je hezké. No ale kdo to všechno bude platit? Dám banky, koho to zajímá? Ty to přece nemusíš dokončit a zaplatit. Jde o to, abys to založil. Poklepeš kladívkem základní kámen. No a tvé jméno tam bude hned. A ty už toho konečně nech.
Je to tak. Karel IV. Založil mnoho institucí a zahájil mnoho staveb. Málo kterou však platil a jen pár jich dotáhl až do konce. Například chrám svatého Víta byl dokončen až 500 let po jeho smrti. A teď jsme vymysleli parádní věc, ale fakt bombu. To budou všichni milovat. Vaječňák. Cože? Vaječný likér. Voda se pít nedá, vína je málo, takže jim dáš vaječňák. Dezinfikuje a chutná. A kde se ženeme vajíčka? Já to mám, Carlos. Stavíš přece ten kamenný most přes Vltavu, ne? Stavím. No a? A my uděláme kampaň, že do Malty budeme přidávat vajíčka. No a místo do Malty šup s vejci do vaječňáku. Já nevím. Já bych to raději zkusil s tím Příbíkem. Au! Tak asi ne. No, helejte se, ale mě zajímá ten váš Karlštejn. Můžete mi říct, proč jste si stavěl takovýhle hrad? Abych tam bezpečně uložil své královské poklady. To víte.